Je to už čtvrtstoletí od jejího založení. Škoda Auto Vysoká škola slaví tento rok 25 let své existence. Při této významné příležitosti se letos koná řada výročních akcí. Jedna taková probíhala minulý týden v kostele svatého Bonaventury a přímo v atriu budovy Škoda Auto Vysoké školy. Na programu byl koncert smyčcového kvarteta, křest knihy 25 let v příbězích a panelová diskuse o škole a vysokoškolském vzdělávání. My dneska večer slavíme krásné jubileum. Naše škola má 25 let, takže 25 let fungování téhleté školy. A co se týče dnešního slavnostního večera, tak já to možná vezmu trošku i s tou knihou, protože ta kniha není almanachem, ale je to vyprávění. Je to prostřednictvím rozhovorů a autentických vzpomínek nám lidé, kteří byli u toho za těch 25 let, se snaží zprostředkovat celý vývoj té školy. Takže my dneska tím večerem vlastně v tom vyprávění pokračujeme. Vyprávíme hudbou v kostele, vyprávíme potom v rámci toho samotného křestu a pak i panelovou diskuzí, kde budou právě ti aktéři, kteří stáli u zrodu, kteří ji provázejí teď a kteří ji budou provázet i do budoucna. První studenti začali studovat na Škoda Auto Vysoké škole s příchodem nového milénia. Které datum ale bylo tím klíčovým? No to je poměrně obtížná otázka, těch dat je několik. Udělení státního souhlasu se datuje na 4. dubna roku 2000, to už máme za sebou. Výuka začala někdy touto dobou roku 2000, na konci září, takže tam jsme blížíme téměř přesně těm 25 letům a tedy celý ten rok 2025 je ve znamení oslav čtvrtstoletí existence naší vysoké školy. Celého slavnostního programu se zúčastnilo mnoho výrazných osobností ze současnosti i historie školy. Mezi nimi byli představitelé společnosti Škoda Auto, zástupci města Mladá Boleslav a další významní hosté. Po úvodním koncertě smyčcového kvarteta v kostele svatého Bonaventury následoval v atriu školy samotný slavnostní křest knihy 25 let v příbězích. Ta kniha je samozřejmě obrovský kompilát práce spousty lidí, protože to nejde napsat jenom ve dvou lidech. I když my dva jsme s Radkem a Štěpánkem autoři, tak je tam úžasný background mých kolegyní z oddělení, ale také mých kolegů z celé školy, kteří nám dávali rozhovory, kteří poskytovali fotografie, kteří vzpomínali a vlastně na tom nejhezčí bylo to, že všichni ti moji kolegové říkali, já už si na to ale nepamatuju. A pak, když jsme si k tomu sedli a začali jsme se ptát, tak si začali všichni rozpomínat na to krásný i na to těžký, co se ve škole stalo a co všechno zažili. A to byl vlastně jako ten největší benefit té knihy. No a obsáhlá je dost, až ji uvidíte, ten formát je krásný, je veliká, a jsou v ní vzpomínky za 25 let, takže musí být obsáhlá. Pojďme teď na chvíli až na úplný začátek a připomeňme si důvody, které vedly až k založení jediné vysoké školy v Mladé Boleslavi. Já se domnívám, že škola vznikla z potřeby společnosti Škoda Auto akciová společnost. Jak si získávat takové uchazeče o zaměstnání, takové absolventy, kteří by byli, řekněme, na míru připraveni na práci v mezinárodním strojírenském podniku. To znamená, měli nejen vynikající odborné znalosti v ekonomii nebo v technice, ale byli i nadstandardně vybavení jazykově a byli i velmi dobře připraveni po stránce takzvaných soft skills, prostě měkkých dovedností. A kolem toho roku 2000 úplně na tom pracovním trhu tito lidé nebyli, nebo nebyl jich nadbytek. To byla asi ta hlavní pohnutka, proč Škoda Auto akciová společnost přistoupila k založení své vlastní vysoké školy, která po celou dobu své existence usiluje právě naplňovat ty 3 hlavní cíle, které jsem zmiňoval. Po křtu knihy následovala ještě panelová diskuse o minulosti, současnosti a budoucnosti nejen Škoda Auto Vysoké školy, ale i vysokoškolského vzdělávání. Touto událostí to však nekončí. Následovat budou i další akce spojené s těmito oslavami. Rád bych zmínil také setkání absolventů, které se uskuteční, myslím, že je to 9. října. My se velmi těšíme, že se setkáme tady se všemi těmi, kteří prošli obrazně řečeno lavicemi Škoda Auto Vysoké školy a dnes věříme, že nám dělají čest v České republice nebo i v zahraničí. Roman Dušek, První Boleslavská.